Fašank alias Masopust jsou poslední tři dny hodování před postní dobou, která potrvá až do Velikonoc. Pojďme se podívat, jak se slaví v Lužicích. Čeká nás nabitý program na celý den. Fašanková obchůzka, tancování i večerní zábava. Za zmínku ale rozhodně stojí už místo, kde se účastníci průvodu od jedné hodiny scházeli, takzvaný starý kvartír. Toto je budova starého kvartíru. Jeho minulost se nám váže až někdy od roku 1803, kdy ve školské kronice je zapsáno, že se tady na kvartíru učilo. Toto muzeum, ve kterém díky muzejnímu spolku najdeme střípky života našich předků, má za sebou bohatou historii. Nejstarší dochované spisy mluví o tom, že budova sloužila jako ubytování pro vojenské velitele. Ta historie se ubírala v pozdějších letech tak, že tady byl byt učitele, a potom taky nějaký podnikatel z Hodonína tady sídlil a od počátku 20. století byl kvartír už v soukromých rukách. Normálně se tady bydlalo. A jak se bydlalo především dětem, jsme se mohli podívat v aktuální výstavě nazvané Vánoce v dětském pokoji. Mezitím se za okny pomalu schází místní na průvod a většina z nich je v kroji. Jakou roli má chasa v tom dnešním fašanku? Chasa má tady roli v podstatě organizační a děláme tady v podstatě tu zábavu. My jsme tady na to, aby jsme obešli ty Lužice, tancovali, zpívali, pili a bavili se. A můžu se zeptat tady na ten krásný nástroj. Co to je za nástroj? Je těžké na to hrát? To je flašinet a je to hodně těžké. Musíte točit pořád stejně rychle na tu ručku, tady na tu speciální. Kdy jste se to naučil? Dneska dopoledne. Pro chasu a spol nachystali místní obětavé kuchařky teplý čaj na zahřátí, ale taky koblížky na bohatství, paprčky na sílu a vůbec, zeptejme se přímo jedné z nich, co vlastně patří při fašanku na stůl a co pro nás nachystali. Takže dneska jsme pro vás nachystali tradiční fašankové dobroty. Je to velice stará tradice, ještě z dob, kdy lidé věřili na kouzla a čáry. Takže tady to pečivo má význam čarovný a magický. Tady ty koblížky, ty nám tady nechala fašaňková kobila. Jsou pěkné, kulaťučké, do zlatova vysmažené. A kdo jich zjí, tak ten bude celý rok bohatý a nemusí se chudoby bát. Tyto paprčky, ty jsou od fašaňkového medvěďa. A kdo jich zjí, tak ten bude silný a zdravý po celý rok, jak ten medvěd. No a milosti, boží milosti, ty jsou zase dobré na to, že kdo jich zjí, tak dostane boží milost, že se mu splní jeho tajné přání, ale nesmí být moc veliký hříšník. No, takže takto to pečivo má i význam takový čarovný nebo symbolický. Bezva, takže já když doufujeme, že nejsem moc velký hříšník, takže teď mám nějaké přání ano, a vezmu si boží milosti. Tak děkuji moc. Po fašankových dobrotách jsme byli připraveni vyrazit na průvod po Lužicích. Kam zrovna jdeme? Čekaj, tady jdem Havlíkům. Co tam budeme dělat? Tancovat, zpívat. Průvod už skončil, ale večerní zábava právě začíná. Dnes v Lužické Sokolovně nechybí ani celebrity, jako například Michal David. Michale, můžu se zeptat, co vás přilákalo do Lužic? Oh, bona sera, promiňte, dobrý večer. No, do Lužic. Já jsem se doslechl, že tady mají velice šikovnou hudební manažerku a ta sem láká nejlepší z českého showbiznesu, tak jsem si říkal, že u toho přece nesmím chybět. Vylezete taky na pódium? Ano, ano, odvážíme se, vzal jsem si i doprovodnou kapelu, někde se mě tady zatoulali, protože je to velice pohostinný kraj, velice, Lužice jsou velice pohostinné, takže jsme tady kompletně se zbytkem kroků Františka Janečka a trošku se chystáme to tady rozjet. Vím, že jste přijel z Prahy, plánujete přespávat? Asi ano, protože není to úplně přesné, já jsem přijel dokonce z Rimini, my jsme tam vystupovali z Damiči a byla to dlouhá, strastiplná cesta. Takže asi vezmu za vděk zdejší pohostinnosti a přespím. A co zatím říkáte na lužické ženy?
Bella, bellissima. Můžu se zeptat, odkud jste dneska přijela do Lužic? No tak já patřím ke skupině Františka Janečka, Kroky. My jsme tady úplně náhodou se v Lužicích objevili, ale teda je to tady super, jo. A takže jsme rádi, Michal to tady roztočil a myslím si, že to bude dál pokračovat. Co vás přilákalo? Co se tady dneska děje? No tak nám se ta věhla z toho fašaňku donesla až do Prahy, ne? A do Rimini samozřejmě taky, že jo? No a tak jako Michal řekl, že v rámci toho, že ta popularita se musí pořád přiživovat, tak nás prostě vzal ty nejlepší, které má, že jo? A tak jsme tady, no. Během večera jsme mohli vidět nejrůznější představení. Michal David s kapelou totiž nebyl jediný, kdo to rozjel na pódiu. Kromě kapely Orion, která se starala o hudbu k tanci, jsme mohli vidět nejrůznější vystoupení. Od horolezců, horoleskyň a horolezčat v podání místních seniorek. Bože, si něco vypila, málem si se zabila, ach, příště neště bez vodou ježí. Až po divadelní připomenutí, že letos je to právě 70 let od doby, co se v Lužicích při obecních oznámeních přestalo bubnovat. Na fašanku se sešla poměrně různorodá společnost. Kromě českých celebrit nechyběly čarodějnice, sultán, Batman, panáčci z Lega, pohádkové bytosti, řečtí bohové a spousty, ale opravdu spousty dalších. Kromě všech nápaditých a vtipných masek byla na povedeném lužickém fašanku zajímavá celá řada věcí. Už třeba to, že hlavní organizátor večerní zábavy byl klub Česko-francouzského partnerství. Takovým občanským sdružením se nemůže pyšnit zdaleka každá obec a Lužice se tím stávají opravdovou raritou. Jak funguje přátelství mezi Francií a Lužicemi? Funguje úžasně. Máme už s francouzskými přáteli mezi sebou takové pěkné vztahy, že fungujeme tak, že jeden rok jedeme my k ním na návštěvu, asi v počtu 30 lidí, a druhý rok oni zase přijíždějí a oplácejí nám návštěvu. A každou takovou návštěvu máme my i oni připravený program. My se třeba snažíme, aby poznali krásy a zajímavosti našeho okolí a České republiky, a vždycky ten program je úžasný. Se kterou konkrétně obcí nebo se kterým městem ve Francii spolupracujeme? Je to partnerská obec, která se jmenuje Eat, má asi 600 obyvatel, takže je 3x, 4x menší než jsme my, ale ty vztahy jsou pěkné a už fungují víc než 10 let. A jak se vám zatím kluci líbí na lužickém fašanku? No zatím chytám zločince, tak je to dobrý. A chytá, on mě stejně nechytí. Jestli dáme panáka, bude všecko dobré. Z Legolandu, teda z Lužic pro regionální televizi Jich, Josef Vališ.